Ne začneme, tak bych vám chtěl říct, vtip po České poště. Nevím, jestli vám dojde. OK, takže čau lidi, já jsem Matýsek a vítám vás tu u dalšího dílu Asku, jej. Jste rádi, že mě opět vidíte, že mě opět slyšíte. Co ani napište mi do komentářů, jestli jsem chyběl a... Jo, máme tady další Ask, takže... Dneska budu číst otázky já, opět já, no opět já minulé četl vozy a dneska je budu číst já, takže nebudu to okecávat a jdeme rovnou na to. Máme tady první otázku. Kdybys mohl být popelářem na jeden den nebo navíc dní, šel bys? Heh, no jasně. Hej ty, já jsem taky popelář, hej ty, kolik toho dneska máš, hej ty, ještě 20 popelnic, hej ty, já mám ještě o dvě dny. Opýtaj se, či Matýsek chce být pilotom alebo rušňovodičom. Ne, radši popelář. Hej ty, já jsem taky popelář. Tak jo, máme tady další otázku. Kdyby jsi mohl vybrat mezi gamerem nebo pedrem, koho bys si vybral? Tak já bych si asi rozhodně vybral gamera, protože bych si s ním chtěl zahrát Minecraft, protože vím, že bych ho porazil 1-1. Tak, schválně. Ne, já bych prohrál 100%, takže já se radši schovat. Chce být Matýsek kulturistou nebo moderátorem? Kulturista, jo? Panečku. Tak to vypadá, že to bude snadno. Tak jo, pojď. Ne, to by nedopadlo dobře, takže... Moderátor říkáš? Jágr! Stále Jágr! Jo, co jsem přišel, jsem byl na záchodě. To by taky asi nedopadlo. No, nic, ještě máme najednou takovou tmu. Hej, ty jsi zaplatil elektřinu. Dobře, nevadí. Budeme se muset bez toho obejít. Takže, jdeme pokračovat, máme tady další otázku. A ta zní, co to je ask? Nevím přesně, co na to mám říct, ale tak já bych asi řekl, že ASK znamená Asociace silných kadeřníků, ale nechci kecat, jo? Udějte si fajně se střih ze toho. Má u tebe Matýsek odběr? No jasně, že mám, a vy ho ještě nemáte? Pokud ne, tak to můžete hned napravit. A můžete rovnou dát like na to video, co myslíte, dali bychom na to video takových 2000 lajků pro další ASK? A nebo takovou jednu podobnou sérii, takový jeden díl, který plánuju udělat. Tak, my jsme tady mohli já do 24 hodin, 2000 lajků, takže to pojďte na sdě, pojďte lajkovat, odebírat, zapněte si zvoneček, ať vám neunikne další video a my jdeme na další otázku. Oh yeah! Co byste dělali, kdybyste byli ve vládě? Toto je otázka jak pro Karla, tak i pro Matýska. No bohužel, tady Karlovi, no, po zimu jsem zalepil pusu, zalepil, aby mlčel, protože mi z něho bolí hlava. A já co bych dělal ve vládě? Já bych tam dal... Já bych jim tam dal všem pořádnýho faciáše. Teda kromě Dominika Ferryho. To je totiž frajer. Co bys dělal, kdyby ti někdo koupil nový dům? Tak asi bych v něm bydlel, ne? Matýsku, kdy bude další Matýsko dobrodružství? No, to nikdo neví. Možná bude, možná nebude. A víte, co proto máte dělat, abyste se ho dozvěděli? Sledovat každý nový videjko. A už jde elektřina. Díky bohu. Takže... Sledujte každý den pozího kanál, takže jo. A buď bude, anebo nebude. To se dozvíte už brzy. A nebo taky nedozvíte, takže. Jdeme na další otázku. Ahoj, máte s mám vidas. Prosím, ta video s Pozim. Prosím, můj oblíbený YouTuber. Tam Pozim je kdo. Máme tady další otázku. Máš, Matýsku, nějaké zvíře? Já mám psa. Jo, já jsem měl třeba koně. Akorát nevím, kde je, jestli na nějakým statku, nebo už je dáno v salámu, to nikdo neví. Ale tak jak mám psa Astu, ale to jsem taky dlouho neviděl, takže... kde je můj pes? Jahoda nebo banán? Tak radši už preferuji radši ten banán, ale v poslední době s ním mám nějaký problém. Chce Matýsek opustit tátu Karla? Ne, já ho nechci opustit, on pořád opouští mě. To jeho se o to ptejte, ne mě, jo? Já tady pořád jsem vždycky sám v tomhle domě, až mě tady najde jedno vyhladovělýho, tak se bude divit. Pomoc. Jeden like.
jeden sandwich do mý ledničky, už fakt tady umývám hlady. Co bys si dělal, kdyby si dostal jaka? No moment, já jednoho zrovna mám. Tada! Tak, a víte, co s ním udělám? Půjdu s ním na procházku a odletím zpátky, teda zpátky, odletím pryč do teplíčkaň, takže čau. Máme tady další otázku, jsi člověk? Ne, já jsem hobit. Těší mě. OK, já si myslím, že to bylo pro dnešek všechno na ty otázky, takže pokud chcete další díl tady z Asku, tak tady dejte do 24 hodin 2000 lajků a sledujte pečlivě komunitu, protože až příště se bude natáčet další Ask, tak se o tom dozvíte a můžete tam napsat svoji otázku a můžete být tak i ve videu, pokud ji vyberu. Tak jo, já se s váma loučím, lajkujte, odebírejte, komentujte a u dalšího videjka nebo rovnou třeba toho Asku zatím. Čau čau! Jo, moment. Ještě než skončí tohleto videjko, tak bych vás chtěl něčím seznámit. Pokud ještě máte odběr na tomhle kanále, tak určitě doporučuju, protože co jsem se tak díval, tak je tady 68% lidí, co sleduje, ale neodebírá tenhle kanál, takže bylo by dobrý, kdybyste začali odebírat tento kanál, klikli na odběr a zapli zvoneček. A taky pokud ještě nejste v nový Bozio grupě, tak se tam určitě doporučuji připojit. A to samé jako na Instagramu, kdo má Instagram, tak doporučuji sledovat, který máte opět do popisku videa. Můžete se tam dozvědět více o jeho soukromí a nebo taky jestli právě vychází nové video. A nebo jestli se tam chystají nějaké věci, třeba na Ask. Jo, a pokud nevíte, co s penězma, tak máme tady Bozio nájemky, Bozio merch za pouhých 89 korun. A myslím, že se to vyplatí, protože jich je na skladu ještě celkem dost, takže neváhejte a můžete si koupit konečně oficiální Bozio merch. Nic, já si myslím, že by to mohlo být všechno. Nezapomeňte lajkovat, odebírat, sdílet, komentovat a u nějakého dalšího videa teda zatím čau čau! I run away.